Čau, vítejte u mého dalšího videa z Minecraftu a dneska si zahrajeme Skywars Lucky Block. Co tady vlastně je? Jsou tady bedny, v nich jsou Lucky Blocky, může nám padnout něco dobré, něco špatné, my doufáme, že nám padne úplně ty nejlepší itemy samozřejmě a musíme vyzabíjet spoluhráče, takže jestli nebude top 3, tak ne, prostě nekončím, nevypínám to. Kuba, co to? Kamo, co to je? Co to je? Já jsem se vám jen posral, vole, už mám kalhota. Hej, kamo, super, máme koníka. Kamo, bacha. S koním se asi to... jak slízám, jo, shifter. Jak to, že mi ten kuň zemřel? Můžu se tady mydlíte snad, nebo co? Co je? Chceš jít, vole? Pojď. A vajíca ti padly. Nic dobrého. Za chvíli nás naběhne bez tak. Ty máš luk, jo? A my máme co? Máme mečík. Je tady ještě nějaké další podlaží, ale tam už nejsou lucky bloky. Co to bylo? Co to je? Čak nás to vyhodilo bokem, ne? Co to je za cheaty, ty? To jsem zvědavej. V tom záznamu, jak se na to budu dívat, jak to budu stříhat, co se tam vlastně stalo, bo tady tohle bylo dost hodně zvláštní. Nevadí, musíme jít na další hru. Takže máme tu další mapu. Jenom dva lucky bloky, jako to je nějak malo, ne? Jo, tady je další bedna. Aha, tady bude více beden, no, tak to je v pořádku, to je v pořádku, ber to, máme další bednu, super. Jo, máme disco platformu, to je apokalypse, jako apokalypsi, jsem nic neudělal. Kámo, co to lítá tady, ne? Tak to si děláte prdel. Co to je za jukebox? To můžu hrát jenom, aha. Co jsem to udělal, jako apokalypsy, ty vole. Superstar, co to je? To je za superstar, vole. Co se stalo? Jak to, že už mi nefunguje DJ, vole, tady plac, vole, aby se mohl tančit. Ty vole, tady nejsou jiné bedny, nebo co? Jo, aha, tady dole, mně se to, jo, já to budu muset odkopat, teďka nás půjde tahle vypnout. No to víš, že jo, ale my se zaděl, kámo. Co to je, jak se nám to zadělalo? Tak tady se schováme, tak. Hehehe. Aha, tady máme lucky bloku, jo, i to otevřem všechno, tak to bude fajné. Co to je? Co to je? Hovna? Nebo co se to děje? Ty vole! Jsem myslel, že nám to něco dá, než to vybouchne. Co to? Proč se to? Co to? Kde to jsem? Tady jsem... Já potřebuji používat ten meč. Tady jsou slimeové. Opa, a já umřu. Tak to je permanentní, ty vole. Ani nahoru, vole, to se skočí, ne? Tak. Kámo, já nemám ani bloky, nic. Ne. To je jak hodně slimeů, pomoc. Já se potřebuji odsud dostat pryč. Pojď rychle, bloky. Staví se nahoru. Ty vole, já se ani nahoru neumím vystavět. Tohle. Co, proč mě to tady hodilo? Co to hraje, jo? To hraju asi já, že? Jebole, tohle je hra, dámy a pánové. Explosive, ooo. Kde dostanete na hubu, vole? Opa, kde se sportnul, vole? Pojď. Hehe. Co je, kamo? Co je? Teďka po tebe palím, co?
Kámo, česky se refrašli. Já ani dolů nemůžu jít. Tak ty vole, ty jsi posral, ne vole, proč to vypadí z boku? My jsme top 6 jsme skončili. Jinak chtěl bych vám poděkovat za to, že se na mé videa díváte a poprosil bych vás, abyste ho likeli, dali odběr a napsali komentář a sdíleli, ať tady máme spoustu fanoušků. A popřípadě do komentáře napište, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co by se měl změnit. Jak se vám vlastně ta moje tvorba líbí, já vím, bohužel jsem začínající ještě s tím střihem a všechno nemám tak moc veliké zkušenosti, ale postupně se všechno učíme. A doufám, že budeme nadále a hodně růst. Takže jdeme otvírat ty... Máme... Počkejte. Co to je za bedna? Co to je... Ano, ano. Proč ji nemůžeme otevřít? Aha, jo, to je trapka jenom. Aha, Jasné. Kámo, už to tam lítá, vole. Tam šipy, vole, já tam nejdu. Máme dřevěnej mečík a explosiv, kámo. Kámo, kolik šipů. Kolik šipů tady, vole. My jsme si mohli vzít aspoň ty bloky nějaké. Anvilka. Oho, co to bylo? To bouchlo, nebo? Kámo, a... Jsem někde viděl? Ty vole, já jsem někde viděl bloky, jo, tady jsou. Ale za 7 sekund se nám refreshnou čestky, takže jsem zvědavý, co tam bude a už se tady asi něco nebo někdo portnul, takže musíme opatrně. Ty vole, hej, já položím. Aha, tam... Kámo, super. Vynikající boty. Nevím, jestli tady to video vůbec dohrajem tímhle stylem, ale už jsme v top 5, to bychom mohli. Top 3 musíme skončit. Top 3, jinak nekončíme. Takže budu dělat, že tady nejsem a budu takhle čuravat. Kámo. Ty vole. Já chci teďka skončit lépe než předtím. I když je pravda, že také cheaty, co předtím byly. Jo, je to, co tam staví, ty vole, také věží, ne? Tam beacon svítí, vole, aby jsme věděli, že tam je. Kámo, já mám vlastně ten explosiv, že? Dostředím tam? Ohoho! Kámo, já jsem ho zabil! Dámy a pánové! Já jsem ho zabil, jsme top 4! Takže se nám to krátí, je to výborné, tady tohle, to jsem... Kámo, co ty lítáš, vole, co si myslíš, že jsi... Harry Potter nebo co, vole? A kde máme ten explosive boom? Jo, bedny se nám zase refreshly. Musíme všechno otvírat. Apokalypsa, další apokalypsu, vole, jsem vyvolal. To musím se schovat, jako tady tohle. Není moc dobré. Doufám, že někdo... A jsme v top trojce, dámy a panové. Vyvíjí se to úžasně. Top trojce. Ještě lepší by bylo, kdyby jsme byli aspoň první. Jo, pojďte do sebe. Pojďte do sebe. Jsem ho trafil? Hezky. A znovu jsem ho trafil? Kámo, co mi... Začíná lípit. Ty vole, já se ještě podpalím, ne? To je bridge egg, aha, já jsem mohl... No ty vole, no pojď dole. Kámo, potřebuju vodu. My nic nemám. No ty vole, to se posral, ne vole? Mi tady jakási zeď postaví. Kámo. Pigmentsford, to už nemůžeme prohrát s tímhle. Jsem si myslel, že někdo umřel, ale ne, bohužel. Bohužel. Česky se nám zase refreshly. Jediné, co dokážu, tak je otvírat ty bedny a už ani to nebudu za chvíli dokázat.
Musíme vyhrat, musíme vyhrat. Já bych sem šel na ten střed. Poslední lucky block. A jdeme na střed. Takže si dáváme bridgeek. Tam trošku blbě postavilo, ne, tu cestu. Chcu znova, já chcu znova. Hehe, jsi zapalený, co? Kámo, to jako co si myslíš, že děláš? Co si myslíš, že děláš? Ty vole, jsem si zase zapalil? Anvilky tady. Co si myslíš, že tady chceš, vole? My jsme byli poslední dva. My jsme byli poslední dva? Takže s tímhle se s váma loučím. Děkuju, že se díváte. Lajkujete. Sdílíte, komentujete a vidíme se u dalšího dílu. Čau.